Co takový? Počkej, hej, víte, jak je venku ta zelená střecha? No. My jsme tady pod tím. Teď máme doma takový nábytek. Takže co? Kdo se bude chtít teď do sklepa? Nej, jdeme. Budeme? Kdo bude chtít jít do sklepa? Akorát tam nevěřím, že nevím, tam jdeme až potom, tam je hajzl. A ty jdeme nahoru. Kámo, to má blbý, nešahejte, ty vole. Hej, takhle to vypadalo i v té škole. Tady. Co jsi myslel, že bylo to? Ukaž. Tady byla řidička, čuť se tam.